Tady čau, já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát to bude po další době, moc jsem teďka neměl čas, ačkoliv bylo teda volno, tak nějak jsem se do toho nedokopal, ale teďka, jak asi víte, tak vlastně včera vyšly do prodeje Nike Alpha Flare, já jsem teda jedny objednal a můžeme si jej rozbalit, tak já jdu na to. Jsou to teda hodně jako očekávané boty, jelikož se v nich zaběhl ten maraton takový neoficiální, teda po 2 hodiny, ale Kupčok jak v nich zaběhl, on teda zaběhl v těch bílo-fialových, takovou růžových. Tak a tady máme teda už boty, jak můžete vidět, tak krabice je takhle jednoduše do černa. Já jsem si objednal 8,5. Tak to vypadá takhle. A my můžeme se na něj podívat. Takže víko je klasicky jako oddělávací. Hnedka na vrchu na vás čeká tenhle ten sáček na ty boty, který je docela pěkný. Ten už byl u minulých Vaporflyů taky. U těch zelených asi u všech byl. Takhle to logo. Tady má nápis, ten asi moc nebude vidět, nevadí. A tady už máme samotné boty, které teda, jak můžete vidět, tak jako jsou fakt jako lehký a jako fakt jako pěkná bota. Myslím si, že ta se jim fakt povedla. Je to jako, když je vyndělám, fakt jako hodně lehoučký. Můžeme si je rovnou zvážit, vzal jsem semka váhu, takže já tady jenom udělám toto. Sáček. Mám tady váhu a zvážíme si teda, kolik jedna bota váží, je to teda 8,5 a jedna váží 225 gramů. Velikost EU je 42, to jsou, což si myslím, že je fakt jako hodně lehká váha jako na tyhle boty, jelikož jak můžete vidět, tak je to fakt jako masivní bota. Jo, fakt vám to dá tak jako nevím, 5 cm možná. Jo, a jak můžete vidět vepředu je jakoby takovej styl, něco jak Air Max, a jsou tam, nevím jestli to tady bude vidět, ale jsou tam takový žlutý vlákinka, to vám schválně zkusím potom nahrát zblízka a dávám to sem, že když vlastně to zmáčknete, tak oni se tam krče, jo, jsou to nějaký vlákna, nevím co to je za technologii, ale je to jako fakt zajímavý, jo, myslím si, že tyhle boty fakt jako na nějaký určitě rychlý ty, tak to bude prostě teďka jako hit, jako blázen. Myslím si, že jako fakt jako hodně očekávaná bota tohle byla. Za mě jako splnila všechny očekávání, vypadá fakt jako pěkně a myslím si, že se jako fakt povedla. A je to teda dost zajímavý kousek a já ještě tady mám vlastně starý Vaporfly, ještě ty 4%, takže já pro ně skočím a trošku je porovnáme s těma minulejma Vaporflyma. Takže já jsem si semka vzal Vaporflare, tady ještě ty 4%, a můžeme srovnat nějakým způsobem, jaký teda jsou ty rozdíly. Když se kouknu na velikost tej pěny, tak teda ta je o dost vyšší, to když si vlastně porovnáte, nevím jak bych vám to ukázal, asi takhle, tak můžete vidět, jo, že vlastně je to teda o dost vyšší, když se kouknete. Nevím, ono to tam asi až tak, jo, takhle je to docela vidět, že vlastně jsou to skoro stejné velikosti, tohle jsou teda 7,5 a ten rozdíl si myslím, že tam ten velikostní je, jo. Tady ty vlastně, myslím si, že ta podrážka tady je úplně stejná jako tady, akorát, že semka dali teda tu novou technologii, nevím, jak se to jmenuje, jakoby je takový Air Max vložka, na vložce je napsáno Just Do It, což nevím, jestli uvidíte. No, asi to tam není vidět. Takže takhle, jak říkám, boty jsou fakt jako pěkný. Koukal jsem, že už jsou dokonce i vyprodaný, ale myslím si, že dají ještě jiný barvy do prodeje a takhle. Takže určitě se vám líbí, jsou teda docela dost drahý. To mě docela překvapilo, ta cena úplně není milá, ale jako myslím si, že za tyhle boty to relativně stojí. Fakt jako jsou to podle mě za posledních třeba 5 let asi nejzajímavější boty, jo, protože tady ty jsou fajn, ale měly jako prostě klasickou pěnu a tak, ale tady se vlastně přidal ta nový Air Max a takovýhle, je k tomu teda ta reklama,
maraton po 2 hodiny, což si myslím, že jim teda dost přidává těm botům, že jsou to taková jako rarita, že to jsou takový první boty, ve kterých si zaběhl ten maraton po 2 hodiny, což si myslím, že je docela fajn k ním a to. Takže tak, tak já vám hodím sem nějaký fotky, ještě ukážu vám, jak to, jestli mě to bude nahrát tohle zblízka, jak to tam vypadá a tak. Takže jo, takže já vám poděkuji za zhlédnutí videa, budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím se mějte. Čau.